Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro, televize z vašeho regionu. Jak jsme vás v jedné z našich reportáží už informovali, studenti pražské architektury vypracovali projekt zvelebení Klatov. Do města pod Černou věží ho přijeli prezentovat pod názvem Ideální Klatovy. Já jsem rád, že mezi námi mohu přivítat dva jejich učitele, pana architekta Tomáše Dutného. A ještě by tady měl být pan architekt Tomáš Zmek. Nyní v jezuitském refektáři probíhají prezentace prací studentů pražské architektury z ateliéru pánů architektů Novotný, Koňata a Zmek. Studenti se seznámili s klatovami, našli jejich krásná, ale i jejich špatná místa a snaží se nám nyní doporučit, jak bychom měli na Klatovy nahlížet my, pokud bychom byli architekty, urbanisty, anebo aspoň studenty pražské architektury. A protože o tuto akci se velmi zasloužila i městská architektka paní inženýrka Brandová-Kovaříková, tak myslím, že by bylo vhodné, aby ji popsala ona. Tak já vlastně děkuju za možnost, že město Klatovy spolupracovalo s fakultou architektury. Myslím, že to do Klatov vneslo svěží vánek i jako svěží nadhled na nějakýma věcma, kdy studenti jsou nezainteresovaní místními poměry a majetkoprávním vztahem a proto jejich ideje můžou být velmi, velmi velkým přínosem pro město a jeho budoucí vize a budoucí podobu a obraz města. Více reportáží z Klatovska můžete sledovat ve vysílání televize Film Pro. Tu si naladíte i na internetu. Stačí zadat www.filmpro.cz a již se díváte.